V uplynulém dílu podcastu Ostravské ozvěny jsme s hercem a zpěvákem Richardem Krajčem otevřeli i téma Baníku Ostrava. Jaký je fanoušek a komu fandí jeho syn? To se dozvíte ve zkrácené verzi podcastu. Musím se dívat na každý zápas Baníku, přestože můj syn je slávista a já vím, že mnoho Baníkovců to strašně těžce nese, že s ním chodím do Edenu, ale je to můj syn, já ho miluju bezmezně a jsem jeho otec a šel bych s ním kamkoliv. Jo, a jsem rád, že s ním můžu trávit čas. A jsem rád, že to není Sparta. <laughs> a, ale prostě e, není zápas, který bych nesledoval. E, není člověk, který by vyšel z tohohle kraje a já nesledoval, kam vedou jeho kroky a kam třeba míří jeho kariéra. Jsem pištý na každého komu se prostě povede prorazit a je tady od nás, protože vím, že je to těžké. Je něco, co vám v Ostravě nebo v našem kraji chybí? Víte, já si neustále myslím, že by si tenhle kraj zasloužil mnohem, mnohem víc. Mnohem víc investic, prostě mnohem víc toho, aby se o něm hezky mluvilo. Pořád mám pocit, že zůstala taková jakási ta průmyslová pachuť. Jo, což si myslím, že je zbytečné. Kromě toho, teda, že tady jsou fenomenální e, Vítkovice, Dolní oblast, e, vždycky, když tady ty lidi přijedou a nejsou odsud, jak jsou z toho úplně perplex, neví, že dneska je Ostrava jedno z nejzelenějších měst prostě v republice. Myslím si, že ten otisk jako by si Ostrava zasloužila hezčí, nebo vůbec celé tady to okolí. A myslím si, že by si zasloužila odvážnou architekturu šesti proudou dálnici, kvalitní ale, jo, a, a aby, aby se tady rozhýbal třeba víc ten uh, jakýkoliv průmysl, nebo ta práce, ty lidi si tady zaslouží. A myslím si, že se tomu nedostává, je to hrozná škoda. Jaký jste fanoušek? Jste hodlivý? Ah, já jsem blázen fanoušek. Já dokonce, když bylo období, kdy se baníku nedařilo, tak Moje žena mi zakazovala se pak už na to dívat, protože říkala, že umřu u toho sledování, že mi prostě pukne srdce. Já jsem byl tak strašně nešťastný. Víte, mě vzal táta na baní, když mi bylo 6 let. Pamatuju si to úplně přesně, byl to zápas s Bohemkou a na bazali. Od té doby jsem sbíral ty bulletiny, tehdy to byly vlastně takové časopisy větší. Vždycky to mělo nějakou barevnou stránku modrou, zelenou, oranžovou. Tak já to všechno sbíral, že jo? A, a to, to, kdo nemá rád fotbal, tak tohle nepochopí. Jo? Tak čekám stejně jako všichni ostatní, kdy už to přijde a, a ten baník se dostane třeba do nějakých těch evropských pohárů. Já bych si přál tu konferenční ligu, jo, ta konfrontace tam s tou Evropou může být ještě taková přívětivá, ale já si prostě myslím, že ten vašek brabec. Má tady ten cíl. Já jsem rád, že tady máme takového majitele, který prostě s tím klubem myslí vážně a který se o něho stará. Rozně bych baníku přál vlastní stadion, protože to k tomu klubu patří. No a jsem prostě fanatik. No. Tak to, to se nepředělá. Moje žena byla strašně překvapená, protože já mám třeba i jiné oblíbené kluby, jako třeba Manchester United, jo? takže e, sleduju fotbal obecně a ona, když jsme se seznámili, tak říkala, to já jsem vůbec netušila, že fotbal je vlastně každý den. Protože tehdy bylo, to bylo tak, že v pátek se hrálo před kolo České ligy, v sobotu v neděli se hrálo klasické kolo, v pondělí se hrála dohrávka. takže v některém v tom dnu, já jsem se samozřejmě musel dívat, protože tam ten baník někde hrál, nebo se díval junior prostě na tu slávku, no tak v úterý už vám začínala Liga mistrů, no tak to musíte sledovat, ve středu je Liga mistrů, ve čtvrtek jsou, je konferenční liga nebo, nebo, Evropská liga, no a v pátek už je předkolo České ligy, které musíte sledovat, že? A ona prostě říká, že to je úplně neuvěřitelné, a já jsem schopen tohle všechno sledovat a nasávat. No. Takže já jsem prostě fotbalový maniak, ale, ale já ten sport miluju. No. To se nedá nic dělat. A vtáhnul jste ji do toho taky, že už třeba taky faní baníku, nebo ne? No tak ona to samozřejmě sleduje se mnou. No tak když tam máte utrápenýho tady chlapa vedle sebe. Já si pamatuju, když se hrál nějaký zápas, o který mi jako hrozně šlo nebo něco. Takže a baník, která to nakonec urval, tak snad psala Honzovi Laštůvkovi, že mu děkuje, že díky němu bude mít i hezký večer. <laughs> Protože jinak jsem vždycky takový posmutnělý jo, z toho. No, tak ona to samozřejmě vnímá, a, ale já se zase snažím už být trošku, trošku jako normálnější. No, že snažím se to už ne tolik prožívat, ale mm, úplně tak mi to nejde. Váš ten fandí právě, jak už jste říkal, slavy. Ano. Bojuje ten, tak nějak doma proti sobě? My se vzájemně podporujeme, ale nesmíme teda hrát, nesmí slavě hrát proti baníku, to se nedá nic dělat. To prostě jdeme oba dva na ten stadion a on jde ve slavistickém a já jdu prostě v baníkovském. A sedíte vedle sebe? Sedíme vedle sebe. Bohužel v posledních letech nejsem ten nejšťastnější fanoušek toho daného zápasu, já musím říct, že jak chodíme na to stejné místo tam v tom medenu, tak oni to všichni už čekají, že tam přijdu v tom baníkovském. Samozřejmě, že to čekají a, a strašně těžko se mi snáší, když prostě ten baník prohraje a oni se tak mě jako potutelně usmívají. Ale když jsme tam byli eh, tehdy i s Nikosem a baník prohlal 4-0, tak dokonce jim bylo nás i líto. Jo. No a pro je zase druhý nejdůležitější klub baník. Jo. Ten mi taky pořád, když nejsme spolu, píše, no dneska Slávka hrála na prd, ale baník to urval, prostě teď je super. Jo. Takže já myslím, že my oba dva jsme jako, ví, jako že, že máme ten jako vzájemný support a, a že vlastně víme, o co, o co jde. Měl jste i na teplácích ve Stardance. ano. No. Baník Ostravačí, to byl nápad váš? To jsou moje tepláky, které takhle prostě nosím a mám jenom dvoje. Jedny jsou jako naše Krištof a druhé prostě jsou baníkovské věci. No a tak jsem v nich samozřejmě chodil tančit. No. A přišlo mi to přirozené a byl jsem na to hrdý, že když mi tam přišli natáčet, takže že je tam můžu prostě mít. Chtěl jsem i těm lidem tady vlastně ukázat, že, že to je pro mě prostě klub číslo jedna. Děkujeme, že jste přijal naše pozvání a divákům a posluchačům děkujeme za pozornost. Já taky děkuju a mějte se hezky. Báník pičo.